Audi A3 je vůz, který už více než 20 let ukazuje, že i malé auto může působit opravdu luxusně. Má výrazný ostrý design, velmi kvalitně zpracovaný interiér a technologie převzaté z větších modelů. Patří sem například plně digitální přístrojová deska, špičková diodová světla a jisté jízdní chování, kterým se A3 dlouhodobě řadí na špičku své třídy. Pod kapotou se objevují úsporné vznětové motory, živé zážehové jednotky a v novějších generacích také plug-in hybridní verze, které dokážou jezdit s opravdu nízkou spotřebou. Auto působí dospěle, je tiché a na klikatých silnicích umí překvapivě pobavit. Nevýhody? Starší zážehové motory o objemu 1,8 litru a některé 2litrové verze mohou spotřebovávat olej. Automatická dvouspojková převodovka může mít dražší servis a některé sportovně laděné verze mají tvrdší podvozek, který si s rozbitými českými silnicemi moc nerozumí. A samozřejmě, značka Audi znamená vyšší pořizovací i servisní náklady. Přesto patří Audi A3 mezi málo kompaktních vozů, které dokážou spojit každodenní pohodlí s pocitem, že řídíte něco výjimečného. Pokud se vám toto video líbí, dejte palec nahoru a sledujte Autofakta. Další zajímavosti už jsou na cestě.